přirovnání a projevu poctichtivosti na spoluobčanech hovořících německým jazykem v poválečné době. Dobrý Bože, odpusť všechna zlá rozhodnutí a násilné činy minulosti, jejichž dopady mohou brzdit mnohé dnešní dobré snahy o rozvoj naší společnosti. Prosíme, nově požehnej Znojmu a celému tomuto kraji. Jest in deutsche Übersetzung. Ich als Mitglied der heutigen Znojmer Stadtgemeinderat bitte im Namen der Mitbürger aus Znojm und allen anderen Stadt- und Ortsgemeinden des Znojmer Bezirks für Vergebung, für die grausame Behandlung, für die unrechtige Vertreibung und für alle Wirkungen Rachedurstes auf die deutschsprachigen Landesleute Mährens nach dem Ende des Zweiten Weltkriegs. Guter Herr und Gott, vergib alle böse Entscheidungen und Gewalttaten der Vergangenheit, deren Nachwirkungen manche heutige gute Bestrebungen um die Entwicklung der heutigen Gesellschaft bremsen können. Wir bitten, guter Herr und Gott, segne Znojm und die ganze Gegend Mährens wieder. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Jako někdejší státní zaměstnanec prosím za opuštění nespravedlnosti.
nespravedlností a násilí, kterých se bývalý režim dopouštěl na mnoha znevýhodňovaných, omezovaných, nevidě utlačovaných, vězněných a jinak perzekovaných občanů této země. Dobrý Bože, prosím, pomoz nám překonávat všechny zlé důsledky, které z té doby dosud v naší společnosti přežívají a působí. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen.
Jako podnikatel si uvědomuji velikou zodpovědnost za praktickou životní situaci mnoha jednotlivců i rodin, kteří jsou ve hmotném zajištění odkázáni na své zaměstnavatele, a prosím Boha za odpuštění všech nespravedlností, bezohledností a nepoctivostí, za využívání dělníků z ciziny, za malý ohled na to, co skutečně prospívá dobrému životu celé společnosti. Ve jménu Ježíše Krista. Amen. Můžeme pokračovat ve zpěvu hymnu svatého roku.